Jaký? Na nějaký český let měl tam přijít ta ovečka. No. Takhle ty lidi ale fakt vypadá jak on. Takový... Vážené dámy a pánové, ve jménu všeho, zač jsme bojovali, vás vyzývám a zcela jednoznačně, abychom začali jednat. Ve jménu toho svatého hesla, že jsme tady doma a budeme rozhodovat, kdo tady s náma bude doma bydlet. Ve jménu předků, kteří bojovali za naši samostatnost. Před 100 lety legionáři, kteří nevěděli, jestli se vrátí či nevrátí domů. Ve jménu těch, kteří bojovali v druhé světové válce, kteří zaplatili svými životy tím nejcennějším, co měli. Nastal čas, abychom začali jednat. Jednat tím způsobem, že musíme učinit všechno, abychom odešli z Evropské unie. A to bez ohledu na určité potíže, které nás budou čekat. Malý je ten, kdo má malý cíl. A odmítám jakékoliv hovory o tom, že jsme malí a že na to nemáme. Vemte příklad před 100 lety. 28. říjen 1918 jsme vyhlásili samostatný stát, když se ještě válčilo. A dokázali jsme to. Slováci vyhlašovali Martinskou deklaraci Martinské bance v Tulčanském svatým Martině ve chvíli, kdy ještě Honvédi tábořili pod kopcem této banky. A nebáli se. A to, co je nejdůležitější, ani my se nesmíme bát. Neexistuje strach, protože jsme odpovědní nejenom těm, kteří vybojovávali v rámci národního obrození náš stát, ale i ve jménu těch, o kterých jednou vnuci našich vnuků svým vnukům budou vyprávět. Nespolehejme se na nikoho, než na sami na sebe. Jak vypadalo naše spojenectví s těmi velkými. Věřili jsme ve Francii, v Anglii a pak nás poslali šípku. A nezbylo nic, než jsme si mohli opakovat verše jednoho našeho slavného básníka. A zvoní zvony z rady zvon. Čilce je vyvolali. Francie sladká, hrdý Albion. A my jsme je milovali. Vzpomeňme na to, jaké neštěstí přináší Německo Evropě. Za posledních 100 let vede potřetí Německo Evropu do katastrofy. Já nepopírám, že Němci jsou jeden z nejpracovitějších a nejvzdělanějších národů. Ale na druhé straně jsou to naprostí političtí diletanti. Lidé, kteří prostě svévolně chtějí vládnout, rozhodovat za každou cenu, až jsou s tím posedlí a nemocní. Musíme jít svou vlastní cestou. Nedělejme si žádné iluze. A byly kdy iluze o Spojených státech, tak to byl Franklin Delano Roosevelt, který rozhodl o demarkačních hranicích v roce 1943 v Teheráně a rok potom v Jaltě. Pak si hráli na osvobozující, jak to osvobozování vypadalo. V březnu 1956 vyzval Kongres Spojených států národy za železnou oponou, aby povstali. A když to Maďaři udělali, v říjnu roku 1956, čili nějak po půl roce, tak nechali Maďari vykrvácet. Vykrvácet plné parádě a s plným vědomím. Byli informováni o tomto zásahu, ke kterému dojde, a jenom požádali Sověty, aby nechali do listopadu otevřené hranice. Sověti byli takoví garanti, že je nejenom uposlechli, ale nechali je otevřené až do konce roku.
musíme spolehnout jen sami na sebe. Jen ve svou víru, v to, že jsme tady doma, a pokud budeme spolupracovat se Slováky, Maďary a dáli Bůh i s Poláky, pak budeme pracovat jako rovný, jako národy, které postaví avantgardu nové, lepší Evropy vlastní, o které hovořil Charles de Gaulle, Evropy spolupracujících národů, od Gibraltaru až po Ural, až po Eurocity. Společně s velkým Ruskem, bratrským Ruskem, které není dnes už bolševické Rusko, ale bratrské Rusko, kde své slovo má pravoslavná církev. Ať žije Česká republika, radši bych říkal Československá. Ať je dnes... Dobře, Československo stále žije v našich... Buďme rádi, že začínáme zavazovat nové vztahy s Maďarskem. Doufám, že k tomu přijde i bratrské Srbsko, Polsko a nakonec i to Rusko. Prosím vás, buď to bude Evropa spolupracovat, nebo zahyne. A nebo budou rozhodovat bruselští páni, kteří dokazují, že ničemu nikdy nerozuměli a rozumět nebudou. Ještě jednou musíme jít sami a dokázat Evropě, že je nutno udělat pořádek tím, že sami jako první vystoupíme z Evropské unie. Děkuji vám za pozornost.